Televize Fénix, mediální partner hudebního projektu agentury Diamond Production, vás zve do Mikulova na jedinečný koncert Michael Jackson Symphony. Michael Jackson a jeho hudba ovlivnila řadu generací. Taková hvězda na hudebním nebi vychází možná jednou za 20 let. A ať se dnešní generace dívá na Michaela Jacksona jakoli, je neoddiskutovatelným faktem skutečnost, že jeho hudba rozdává radost a přinášela štěstí i do těch nejsmutnějších srdcí na tomto světě. Milovali ho miliony lidí a milionům lidí způsobil jeho odchod velkou bolest. Kultovní album Thriller je nejprodávanějším albem všech dob a jeho poslech je opravdovým zážitkem. A nyní agentura Diamond Production připravila pro všechny fanoušky krále popu mimořádný symfonický koncert, kde znovu ožijí všechny jeho fenomenální skladby. V Mikulovském amfiteátru vystoupí Filharmonie z Hradce Králové, doplněná o Moon Dance Orchestra se svým hudebním projektem Michael Jackson Symfonický. Na pódiu vystoupí 73 špičkových hudebníků s vynikajícími solisty, jako je třeba Daša nebo Dušan Kolár. Koncert proběhne 24. července od 20 hodin a už dnes probíhá předprodej lístků. Určitě jde o skvělý vánoční dárek pro své blízké a ještě můžete ušetřit nemalé peníze. Prvních 1000 lístků je totiž k mání za 599 korun. V druhé vlně budou lístky k dostání za 799 korun a na místě si budete moci lístek zakoupit už za 1000 korun. Televize Fénix je mediálním partnerem a věříme, že se v Mikulově všichni sejdeme a připomeneme si všechny Jacksonovy hudební pecky 80. let. Seznam prodejních míst hledejte na diamondproduction.cz.